když člověk přijímá ten neúspěch, jako, tak se těma chybami vlastně učí. A i kdyby ve finále třeba nezůstal u toho, co teď dělal a začal dělat třeba pak něco jiného, tak se to v tom odrazí. Já myslím, že všichni lidi, kteří něco dosáhli, do toho dosáhli právě proto, že prostě prožili spousta různých krizí a nezdarů, ale šli dál. Největší výzva pro mě bylo představení, které jsem si měla udělat sama autorský, a to jako na konec školy na HAMP. Potom jsme si udělali představení s kamarádem Matějem Kohoutem Rajče a Okurka v Lednici. Jenom má kamera zase 1,7 m, takže dělal Okurku, já jsem byla Rajče, jenom asi 1,60 m.